Jedno je náhradné. Přesně. Takže se to má střídat. Takže jedno čerpadlo, druhé čerpadlo. Má úplně tu samou funkci, je zapnuté tady jenom jedno. Čerpadlo, občas se to má vyměnit, to znamená, se vypne třeba tohle. Spustí se to druhé. Dobře. A je ono prakticky, jak se dívám, tak to má vývod, když se to spojuje tady uprostřed, vede to po trubě, nebo ty trubky. A jede to, jo, už to chápu. To by nějak nenapadlo. No, tam vlastně jedny ty kohouty vlastně, ty, který se nebude používat, to čerpal, to znamená, teď jsem to dal na pravý, to znamená, to levý se zavřou, ten vrchní, ten vrchní i ten spodní. Jo. A ty druhý, který se, to znamená, ty napravo, ty se zase otevřou. Jo. Spodní i vrchní a tamhle potom, jak je tam ta 1,0, tam? 1,0? Tamhle. Tam. No, tam, tak ještě vlevo, tak. Je to jo? Takže ten teďkom je vyplej, čili je na nule, jo, a ten pravou je zaplej, je na jedničce. Jo, nula je vypnutý, a jo, to jednička je zapnutý. Už to jasně, tady vidím 0, a jednička. No to se mi dostalo. Něco tam. Já by to bylo vidět více.